Tak, teď jsem byla před chvilkou usazená na zadek svými průvodci nebo prostě bytostmi, které se nahlásily jako hvězdní bratři. A bylo to tak důrazný a byla jsem vedena nahrát vzkaz jakoby formou takového stišení, sklidnění, meditace. No a když jsem ten vzkaz dokončovala, tak jsem si všimla, co se mi ještě snad nikdy nestalo, že se z toho zkazu nahrála jenom první minuta nebo minuta a půl. A já vím, že i když se to nenahrálo, že to mělo být řečeno a má to být řečeno i tímhletím způsobem. A já jsem byla sama překvapená razancí toho vzkazu, kdy oni začali velmi jasně a striktně opravdu a přeze mě vproudit v té energii jasnosti a silného rozhodnutí. A co bylo ve zkratce řečeno, bylo je čas na změnu. Je čas na to přestat se chudinkovat, přestat se upozadňovat, přestat se umenšovat sám před sebou i před ostatními. Je čas vzít si zpátky svoji moc a sílu a rozpomenout se na to, kým doopravdy jsi. A je čas vystoupit z toho, co je nefunkční, co tě bolí a trápí, o čem dookola přemýšlíš a v čem se cyklíš. Protože teď je úplně ten nejlepší čas, kdy to můžeš udělat, kdy se můžeš rozhodnout tuhle tu změnu udělat a budeš úplně na maximum podpořený, podpořena. Ty energie, které sem proudí, jsou velmi masivní a jsou tady proto, aby úplně vklouzly pod ten náš povrch, roztřískali, rozmetali všechno, co nejsme my, a aby nám pomohly se opravdu uvidět. A není to nic jako hrozivýho, aspoň tak to vnímám já, ale je to prostě v té nejlepší a nejvyšší možné lásce, jaká je možná, protože tam mi byly připomenuté slova, přesně které jsem včera slyšela v krásném rozhovoru s Rondou Byrne, která napsala světoznámé tajemství. A ona říkala, že vlastně cokoliv se nám děje špatného v uvozovkách pro nás, tak se to děje pro nás, protože ten vesmír se nás neustále snaží dostat domů. A to domů je pro mě do toho našeho srdce, který, když se otevře, tak můžeme zacítit opravdu to, kým jsme a poklonit se sami před sebou. Takže tě zvu a volám do změny. Pokud tě něco trápí, tak to rozbourej prostě. Teď mi tady začíná vrtačka, tak to rozbourej prostě. Neboj se do toho šáhnout a šlápnout a zažádej si prostě o pomoc. Ať ti přijde to, co máš slyšet, to, co máš vidět, to, co máš číst, ať ti přijde tvůj učitel, ať ti přijde tvůj průvodce, nebo ať to jen tak objevíš prostě v sobě sama a staneš se sám sobě, sama sobě, svým vlastním koučem, protože i to je možný prostě. I to je možný a já to třeba teďka poslední dny velmi zažívám díky meditacím s Joe Dispenzou. Se stávám svým vlastním koučem, svým koučem svého života prostě a je to uchvatný a je uchvatný potom vnímat to, jak se ten den prostě proměňuje pro nás a pro ten náš pocit blaženosti, bezpečí a opravdu vděčnosti za to, co je, protože to nás dělá tím, kým doopravdy jsme. Takže nakonec to mělo připroudit tímhletím způsobem. Mějte se krásně. Přeju nám všem hodně odvahy, hodně vytrvalosti opravdu v tom záměru dojít k sobě domů. Protože to je nejvíc, protože tam je úplně všechno a protože tam jsme my. Nádherné léto, tady mám plinky do čaje. Pa, pa. Je to makačkaně.